Já bych se dneska s vámi chtěl podělit o tvorbu balíčku, respektive proč preferuji systém balíčku a à la carte. Vycházím z čistě ze základního vnímání spotřebitele ve smyslu přijdete do McDonaldu a máte tam samozřejmě vypsanou paletu, že cheeseburger stojí 20 korun, hranolky stojí 30 korun a když si koupíte balíček nějaký, tak dostanete hranolky, cheeseburger a Coca-Colu za 30 korun, když to budete každý kupovat solo, tak vás to bude stát 60 korun. Jo. Prostě tak to je. Já. To je úplně normální chování. Jednak pro producenta a jednak i spotřebitele, že on si vezme radši balíček, že jo? Než aby si vzal jenom hamburger, když má chuť na hamburger. A to, že mu za 10 korun vlastně přidají ještě tamto a ještě tamto, OK, super, tak jo. Všichni spokojení. Ten dostal relativně víc, ti dostali víc peněz, jo. Jo. Zase, není to nic prostýho, ale tohle není nic o tom, jako, to je prostě čistý, de facto čistý biznis. Ale je důležité si to uvědomit, že některé věci takhle fungují a pokud se chceme živit, tak je potřeba si nalít čistýho vína a prostě se takhle k tomu postavit. Tak. Balíček a à la carte. Takhle vypadají moje současné kolekce, které v sobě zahrnují spoustu věcí. Jsou poskládány záměrně od nejdražší kolekce po nejlevnější kolekci, protože je to standardní zase pro pocit zákazníka, že zlevňují. No, že vlastně to naštěstí nestojí těch 60, ale stojí to jenom 30. Jsou tam vypsané všechny položky, které ten klient dostane. Všechny služby, všechny produkty a jsou tam napsané exaktně. Jo, nejsou tam žádný nějaký bodíky pod tím, jakože tohle prostě mám tam napsané, ano, dostanete digitální negativy, které jsou v rozlišení takovým a v takovým. Dostanete velké fotky, takový a takový. Respektive já primárně nedávám fotky na USBčku, to mají jako bonus, protože já se soustředím na to, aby ty fotografie dostali vyčištěný.